dva, tři, čtyři, na zamrzlé ulici hrají si dva mrazíci. Jeden hopsá v závějích, pořád jenom mráz a sníh. A ten druhý štípe děti pěkně ve tváří. Teď k nám letí ještě třetí a má velký spěch. Cestou z mrazíkových jeslí, bílou zmrzlou křídou kreslí, květy na oknech. Ahoj školkáčci! Ahoj holčičky a kluci, vítejte v kouzelné školce. A kouzelná musí být určitě, protože víc sněhu máme my tady ve školce, než je venku. To je pravda. No ale někde paní zima se sněhem šetřila a někde zase nadělovala více. Stejně je to tak i s panem Mrazem, který někde chodil častěji a někde méně. Ale nám to nevadí, nevadí. My jsme si na mrazíky a zimu zahráli, zahráli. Ano, ano, a hrát si budeme celou školku. A taky cvičit jógu. A dívat se na pohádky. Jo. A zpívat. A prohlížet si vaše obrázky. No. Jupi, jupi, jupičko. Ale, Lucko. No. Stihneme to všechno. No jistě. Nebo se o to alespoň pokusíme. A začneme první pohádkou. Tak, hru na mrazíky máme za sebou, první pohádku taky. A co bys chtěl vyvádět teď, Filipku? Lotroviny a fanfároviny, to já moc rád. To my všichni moc rádi. A Filipku, myslíš, že se lotroviny a fanfároviny dají dělat také při cvičení jógy? To já nevím. Já jsem ještě moc maličký, abych to věděl. No, já jsem tedy o něco větší. A taky to nevím. Kdo to ví? Kdo to ví? Kdo pak z vás mi odpoví? Můžu to zkusit třeba já. Ahoj, Lucko, ahoj, Filipku. Ahoj, je. Děti. Ahoj, Hanko. No jasně, no kdo jiný? Tak prosím tě, jak je to s těmi lotrovinkami v józe? No já si myslím, že největší lotrovinkou by bylo, kdyby nás tady děti nechali cvičit v kouzelné školce samotné. Že jo, děti? Pojďte vyskočit a pojďme se protáhnout a dnes v rampouchové rozcvičce. Určitě každý někdy viděl nějaký rampouch. Rampouch je většinou visí někde třeba ze střechy, takže se tam pořádně vytáhneme hodně vysoko. Chytneme se za střechu a jako rampouch klesneme dolů, takže ramínka nám klesnou dolů a úplně zmrzneme, zpevníme celé tělo. Výborně, můžu se podívat nahoru, jak vysíme. Některé střechy jsou i výš, pojďme na špičky. Na špičkách se chytneme, potom ještě výš. Zase zkusíme klesnout dolů, zmrzneme jako rampouch. Výborně. Zkusíme tam i nechodit a na chvilinku vydržet. A takový rampouch, když na něj svítí sluníčko, to si můžeme taky předvést a uděláme s rukou paprsky a rozzáříme si tady celou místnost. Můžeme se u toho i usmát. Takový rampouch, když na něj svítí sluníčko, tak začne pomalinku tát. I náš rampouch malinko roztaje a z toho pevného rampouchu pomalinku tajeme, tajeme, tajeme. Můžeme si tady udělat takové kapičky, klidně si tam pokrčte nohy. A nakonec takového rampouchu může vzniknout taková velká loužička. Tak ji pojďme udělat. Vrátíme se zpátky do rampouchu a to samé zkusíme udělat z toho velkého rampouchu, který visel z té střechy, která byla vysoko. Pojďme se tam chytnout na špičky, zpevnit a pomalinku tajeme. Tajeme, tajeme, tajeme. Kapou nám kapičky před nás, nakapeme si před sebe takovou malinkou loužičku a pak ji můžeme udělat ještě větší. Zkusíme mít zadeček nahoře a neklesnout dolů, abyste tam nebyli takhle, ale ta loužička za chvilinku taky zmrzne a pak můžeme jít zase zpátky. Vyklepeme ruce, vyklepeme nohy a nakonec se můžeme rozloučit ve vločce, která spadla někde z nebe. Takže se sneseme dolů na zem. Položíme se tam. Každá vločka vypadá jinak, takže se položte tak, aby vám to bylo příjemné.
Můžete tam malinko stuhnout, zase se zpevnit jako vločka, která je zmrzlá. A pak si představit, že na tu vločku zasvítilo sluníčko a ona pomalinku měkne a odpočívá. A my se s vámi dneska loučíme v relaxaci a těšíme se na další cvičení. Ahoj! Filipku, zdá se mi, že písničku a obrázky už dohromady dnes nestihneme. Musíme si vybrat buď to, nebo ono. A proč? Je, tak ten budík posuneme zpátky a budeme mít času celé moře. Nebudeme. Čas nějak nepřelstíš, i kdybychom se na hlavu stavěli. Čas poběží pořád stejně. Jenomže já nevím, co si mám vybrat. Já bych chtěl to i to. Tak já ti to usnadním. Která ruka? Tahle nebo tahle? Tahle. Tahle? Tak dobře. A jsou tam obrázky. Obrázky, jupí, budeme si prohlížet. Rozkvetlou louku nakreslila Sofinka Palizová. Ta je barevná. A podívej se, Liduška Tůmová z Budčevsi nakreslila sebe, brášku Štěpánka a jak stavěli Sněhuláka. Ten je nádherný. Je. A tady Nikolka Musilová vyrobila rokokovou paruku, jak jsme si hráli na rokoko, vzpomínáš? No a tohle je auto od Toníčka Vognara z Albrechtic nad Orlicí. Auťáky miluju. Jú. A Anička Hajková z Bohdalína nakreslila, jak bobuje a Sněhuláka k tomu. Je, Lucko, už se musíme rozloučit. Uvidíme se zase zítra, tak se mějte fanfárově. Ahoj.